Dneska se setkáváme společně na finále Miss Czech Republic, tak jak dlouho jsi se Dandešek připravoval? Já jsem se připravoval asi, fakt to bylo úplně v rychlosti. A to nevypadá. Byly to asi 3 hodinky, jako no. I se scháněním jako šatama, vybíráním a tak dále, tak 3 hodinky to byly. Přece jenom musím se zeptat, je to dost výstřední a asi dost odvážný, tak jak vnímáš pohledy lidí a... Já na pohledy lidí moc nekoukám, protože se tím zabývám i na Instagramu, na TikToku. Jsem influencer, takže nijak mi to nezajímá, jdu si to svoje, protože se mi to líbí, cítím se v tom dobře a to je to nejdůležitější. Setkal jsi se ale přece jenom ohledně toho někdy s kritikou, ať už třeba právě naživo, anebo na sociálních sítích? Naživo ani tak ne, ale spíš na těch sociálních sítích jsem se s tím setkal určitě, ale nijak to neřeším a... Jak říkáme, mi to jedno, já jsem takhle spokojený, cítím se v tom dobře a jsem to já, takže na co si hrát na něco jiného, když tohle jsem prostě já. Bylo to tak vždycky, nebo jsi se tady do toho bodu musel dopracovat přece jenom, že teďka už jsi na to zvyklý a už to asi moc neřešíš, ale na začátku, kdy ti přišla nějaký první hejt, tak... Tak jak říkám, první hejt, trošku mě to jako, mám to dál dělat, nemám být takovej, mám být svůj, nemám být svůj, ale tak mám... Naštěstí super rodiče, kteří mě v tom podporujou a takže díky nim jsem tam, kde jsem a děkuju právě svým rodičům a jsem prostě svůj. Setkáváme se na finále, jak už to zaznělo. Máš mezi finalistkami nějakou svou favoritku? Nechám se překvapit, až je uvidím naživo, takže zatím nebudu prozrazovat.